Dceřina kledba. Co si se tak zasmušila, dcero má? Což si se tak zasmušila? Vesela si jindy byla, nyní přestal tobě smích. Zabila jsem holoubátko, matko má. Zabila jsem holoubátko, opuštěné jediňátko. Bílé bylo jako sníh. Holoubátko to nebylo, dcero má. Holoubátko to nebylo. Líčko se ti proměnilo a potrhán je tvůj vzhled. Och, zabila jsem děťátko, matko má. Och, zabila jsem děťátko, své ubohé zrozeňátko. Žalostí bych pošla hned. A co míníš učiniti, dcero má? A co míníš učiniti? Která kvinu napraviti a smířiti boží hněv? Půjdu hledat květu toho, matko má. Půjdu hledat květu toho, kterýž snímá viny mnoho a zbouřenou chladí krev. A kde najdeš toho květu, dcero má? A kde najdeš toho květu po všem široširém světu, v které roste zahrádce? Tam zabranou nad vršíkem, matko má. Tam zabranou nad vršíkem, na tom sloupu se hřebíkem, na konopné obrátce. A co vzkážeš hochu tomu, dcero má? A co vzkážeš hochu tomu, jenž chodíval k nám do domu a s tebou se těšíval? Vzkazuji mu požehnání, matko má. Vzkazuji mu požehnání, červa v duši doskonání, že mi zrádně mluvíval. A co necháš svojí matce, dcero má? A co necháš svojí matce, ještě milovala sladce a draze tě chovala? Kledbu zůstavují tobě, matko má. Kledbu zůstavují tobě, bys nenašla místa v hrobě, že jsi mi z vůli dávala.